Ahoj, opět se hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Stellaris z nového DLC Overlord z naší série za Zedarianskou teokracii. Tak, pár novinek se událo, my jsme odehráli, když jsme skončili v videu, určitě 50 let jsme odehráli na streamu a byli bez války teda, to vás uklidním, válka nenastala, já tohle je relativně pacifistický run, teda jako průběh série, protože není zde příliš mnoho možností pro mě, jak válčit a kde válčit. Já se teďka podívám jenom, kde mám nějaký volný místa. Tady máme volný místa. Tam pošlem nějakou populaci. A tohle jsou hrozný ty raketáci, ale proč ne? Z Jabetu, na Jabetu stavím, na Jabetu stavíme, tak tam se budou hodit lidi. Tak, takže proč neválčím? No, jeden z důvodů je, protože od toho Overlordu a od té aktualizace 3.4 se počítač nějak hodil tady do módu. Co tady zase za populaci odchází, migruje? To mě tady štve tohle, to jsem si na to velmi postěžoval na streamu. Nebo rajtové, mám zase nějaký nový druh u sebe. Protože většinou, nebo aspoň dřív, jste měli zapnutou migrační kontrolu. A to znamená, že vaše druhy, vaše rasy se sami nepřesouvaly z planet. Jo? To znamená, jakmile tam vznikla takhle nezaměstnaná populace, tak když tohle to máte zapnutý, tak tam zůstává nezaměstnaná populace. Když to máte vypnutý, no migration controls, tak ta populace okamžitě se sama přesouvá. Takže tam není tahle červená ikonka, ale tam tahle ta žlutá ikonka. No. A v čem je to dobrý, v čem je to blbý? Je to dobrý, když máte obrovský imperium, spoustu planet a už se vám to nechce moc zpracovávat jako manuálně a nechcete se spolíhat na pitomí. Chcete si furt stavět budovy, ale nechcete furt přesouvat populace, že? Takže si to zapnete, respektive vypnete, no migration control zdáte a ty populace se sami přesouvají mezi jednotlivými planetama, jak je místo a jak jsou pracovní příležitosti. Problém je na začátku hry, když máte těch populací opravdu pár a záleží na každý. Já jsem se tady viděl obrovskou kriminalitu, tady bylo 48% kriminalita, protože tenhle ten Yoda je syndikát kriminální a staví mi tady korporátní tyhle ty kancly a s každou tou další budovou mi vzniká větší a větší kriminalita. Takže já tady mám guvernéra, který potírá kriminalitu. Já tady mám Psycorps, speciální budovu, která potírá kriminalitu až 80. Tenhle o 25, takže se to snažím kompenzovat. No, jenže abych se mohl postavit tohle, potřeboval jsem 25 populace, respektive jsem potřeboval 25 populace, abych mohl upgradeovat na hlavní budovu tady. No jenže, já jsem tam měl 24 populace a žádný volný pracovní místa, takže já jsem tam přesunul populaci z jiné planety, vznikla nezaměstnaná populace a než se stihl vůbec dostavit ten upgrade té budovy hlavní, to bylo jenom třeba takhle, kousíček, tak ta populace zmizela a přestěhovala se jinam. No nesmysl, hele, nesmysl. Takže já nevím, jestli, protože mně se to nikdy nedělo tohle s tou. Takže já nevím, jestli oni to třeba v nějakým peči nezměnili teďka. A nedali to jako defaultně na no migration controls, což by bylo docela upřímně pitomý. Tak. Dobrá, no a proč já s nikým neválčím? No, protože počítač od té nové aktualizace, od toho nového DLCčka, kde se hraje hodně na vazaly, a já paradoxně nehraju sérii, kde bych měl nějaký vazaly, což je blbý, no ale příště. No, těch věcí je tady víc nových, mně se líbil zrovna tahle myšlenka, co hrajeme s těma Voidwalkerama, která je docela slabá, upřímně, k tomu se dostaneme. Tak my zde máme tyhle ty dvě říše, tuhle fialovou a tuhle tu modrou. No a tahle ta fialová je vazalem téhle té modré. Takže, ale to jsou ekvivalent vůči mě v podstatě. To je Fleet Pathetic, ale ekvivalent víceméně v ostatních věcech. Takže já kdybych zautočil na jednoho, tak bojuju se druhým. Což tenhle ke mně přístup nemá, jenom přes tady tyhle ty, přes Khana, nebo Mongoli, jak jim říkáme, Marauders, ale i tak. Navíc, i když my jsme ještě daleko od toho, umělá inteligence už tady využívá AI, využívá jump drivey.
dřív to nedělalo, teď to dělá a ve velkým a je to otravný. No, nebo můžu bojovat tady s tímhle, Hasbuzan Syndicate. To je ten kriminální syndikát, který mě tady strašně otravuje. Jo? Na všech těch planetách mi vznikají ty kancly, branch office a kriminalita mi stoupá. No jenže ten je superior, equivalent superior. Navíc, má vazaly. Synth Moroi Entity, který jsou sice Pathetic, ale Husko Empire, který jsou equivalent vůči mě. Takže další, jo? No, paráda, jako pecka to je, je to super. Hele, normálně, tady jsem uzamknut. No, další možnost, s kým válčit, je ještě jedna, a to přes tuhle tu speciální, přes ten Shroud tunel, který jsme vytvořili, který vlastně vy vytvoříte jakoby kontakt s těma, s tou sektou, která vás dostane ke Shroudu, tak ten vede sem. Což byla strašně dlouhou dobu Kelzen Stellar League nejsilnější frakce, nejsilnější impérium, teď jsou equivalent. A superior ekonomicky navíc. Takže tak. No a navíc to jsou jediný mít v podstatě hlavní spojenci. Takže ano, jsem velmi dobře uzamknut a můžem se rozšířovat jenom vnitřně v podstatě. No, já mám první bitevní lodě už. The spirits have granted us new wisdom. Bitevní lodě jsou... Hele, kinetic battery, to je dobrý. To beru. Hlasuje se o sformování galaktického koncilu. Já si myslím, že čtvrtý až pátý, já jsem klesl. What the fuck? Nebyl jsem čtvrtý? Jo, oni klesli, protože neměli flotilu. Oni z nějakého důvodu přišli o flotilu veškerou. Ty Kelzeni. Nevím, co to bylo. Je to celý podivný po tom novém patchi a updateu. Takže ještě si na to budu muset zvykat pár her odehrát, abych vůbec zjistil, jak co funguje, protože teď to funguje všechno tak trochu jinak. Zase i ekonomicky všechno funguje jinak. Víc jste v mínusu, k čemu se dostávám k jedné zásadní funkci, kterou jsem zatím úplně ještě jako se mi nepodařilo vyzkoušet a na jednu stranu doufám, že ani nepodaří, ale to, bylo by to zajímavý. Sformování galaktického koncilu, já zatím bych hlasoval proti. Až budu mít diplomatický tíhy, tak budu hlasovat pro, až budu v galaktickém koncilu. A novou funkcí nebo novou mechanikou jsou situace, v momentě, kdy jste v mínusu a jste v nějaký ekonomický krizi, co se surovin týče. Což já relativně asi jako úplně nebyl ještě. I když mi docházely suroviny v mnoha ohledech, ale ta hra to ještě asi jako nebrala tak kritické, jako tak kritickou věc. Takže to pak nastávají nějaký speciální události a situace v rámci jako ekonomických krizí a podobně, což je docela zajímavé. Tak, já mám 137-165 naval capacity. Bohužel nespojíme, ale tyhle ty... Já tady mám strašně moc korvet zbytečně. Tři korvety dáme do háje. Raz, dva, tři, děkuju. A spojíme tu jednu bitevní loď s touhle flotilou. Takže máme 23,5 tisíc flotilů. Tady jsou Mongolové, kteří už se začali probouzet ve smyslu... že už nabízejí své služby, ale 23,5 tisíc na ně stačit nebude, tak pojďme stavit další. Nemůžu tady postavit nějakou budovu, která by mi pomohla. Deep Black Side, to se bude hodit asi. Tak, to přidává stabilitu a ethics attraction, když na té hlavní planetě já asi stabilitu nepotřebuju. Ethics attraction se hodí asi vždycky. Pojďme nový lodě. Já mám tři druhy teďka lodí, bitevních. Pojďme... No nic moc není. Pojďme tu špionáž, já ji vždycky nechávám na poslední chvíli. Vždycky na poslední chvíli. No, něco jsme kolonizovali, jo. Novej habitat, tak tam dáme Leisure District, protože tady jsou strašní amenities. Minus dva ještě ke všemu, dva nezaměstnaní, takže to dáme takhle. A pak sem hodíme asi ten Industrial District, normální. Máme maximum influence, s tím já bohužel teďka nic neudělám asi. Můžeme, máme nějaký volný fundy na edikty, tak bychom tam mohli něco přidat. Pravděpodobně, co je tohle z toho? Immigration pool, to ani ne. Tohle je dobrý. Oh, tohle se mi hodí. Ty
A ty relaye využívají upkeep krystaly. Ok, tohle dáme. Tohle mi sníží spotřebu amenities. 10%. Teda amenities. Jo, amenities. Jako 10, amenities, ok. A jo, proč ne, to se hodí. Je tady ještě něco lepšího. Fleet Supremacy, to asi úplně nepotřebujeme. I když jako ty počáteční zkušenosti, jestli se to sčítá s tím Fleet Academy, to by bylo dobrý, ale asi ne. Můžeme dát tohle z toho. Navýšíme údržbu energy kreditů metalurgistům, ale oni zvednou výkon o 10%, což budeme už docela přes limit, ale unity máme slušný, tak v pohodě. Takže to dáme takhle. Tak, další věcí je, já mám strašně moc plynů, ještě 26 plynů, bych mohl upgradeovat ty laborky ještě tady jednou. A nemám tady žádný chrám, ale taky bychom mohli udělat tohle, ale technologicky jsem docela jako dobře na tom, mě překvapuje. Jak jsem na tom relativně dobře. Tak, co tady postavíme? Mohli bychom postavit chrám. Tak stavím nějak všemožně ty věci stejně všude. Tady postavíme, já nemůžu. The spirits have granted us new wisdom. Jo, já už to stavím, okej, okay, dobrý, tak, v pořádku. Čeho mám málo? Krystalů máme málo, pojďme na ty krystaly trochu. A district postavit, tak, physics hotovo. Výborně, zero point zatím asi nepotřebujeme úplně, experimentální navigaci taky asi ne. Tak pojďme tu fyziku zvednout výzkum. Tak, no, teď novinka, Hyper Relays. Hyper Relays je novinka v Hyper Relay tady, je novinka ve Stellaris, já nevím, asi v patchi to je, to nebude, nevím, jestli to je v patchi, nebo v DLCčku, teď si nejsem jistý, no, to je jedno. Každopádně je to budova, kterou můžete postavit pomocí konstrukčních lodí v každém systému Hyper Relay. Stojí 25 influence, 500 alloys a 100 krystalů. Můžete ji postavit rovnou přes tuhle obrazovku Build Hyper Relay. Co to dělá je, že to vytváří takovou v podstatě dálnici. Je to taková zjednodušená gateway, taková zjednodušená brána klasická. Ono to má i stejný symbol v podstatě. No to má Elbránu symbol, teda bohužel nevymysleli jinou novou ikonku, škoda. Naštěstí se to nezobrazuje na těch, tady na téhle mapě. Takže princip je v tom, že vy v každé soustavě, návazný na sebe, postavíte tenhle Hyper Relay. Takže tady to máme takhle vystavený, on to je zvýrazněný. Z soustava, Shariat soustava, jo, tam má svůj Hyper Relay. Tady máme Hyper Relay. Tady máme Hyper Relay. A tady máme Hyper Relay, ano. A co to dělá je, on to má taky postavený, holy shit. Co to dělá je, že jednak to zvýrazní na té mapě, tady to propojení, ale taky, že ty flotily, si to můžeme znázornit, tam cestují mnohem rychleji. Takže třeba pošleme sem, jo, a ta loď skáče přes ty brány. Ona necestuje klasicky už. To zapauzuju, protože mě tady otravují tihle cti joudové. Ale teď se objevila tady hnedka, zase u té brány. A zase skočí dál. A teď je tady. A dál, a dál, a dál, a dál, a tak dále, a tak dále. Takže tohle je výborná věc a koukám, že se to napojuje i na Hyper Relaye ostatních ras. Já jsem zvědavý, jestli to se dá využívat. Okay. Ale ty nejsou vedle mě, tyhle cti. Tady jsou dva, ty morodeři, ty mongolové, tihle cti a tihle cti. Takže teď otázka, ze kterých se stane khan. A kteří začnou dělat problémy. Uvidíme.
Tak, já jsem šel do supremacy tradice, protože to je hodně užitečný. A pravděpodobně do budoucna budeme i nějak válčit, takže to se hodí. Dokončíme to. A zavřel branch office. To mě fascinuje, ten počítač je otevírá a zavírá. To už je asi po třetí za těch 100 let, co tam otevřel a zavřel branch office. Nevím. Já si neberu žádný perky teďka, protože žádný mě vyloženě extrémně nepomůžou. To za prvý, za druhý... ale už je tady Galactic Contender. Ne. To si možná vezmeme do budoucna, protože jestli se Fallen Empire probudí a budou dělat trouble, tak to budeme potřebovat, jo. Takže já mám volných 5 perků, myslím, že jo, 5 perků, takže to máme Galactic Contender, nebo takhle. Samozřejmě Defender of the Galaxy, to budeme potřebovat, 50% proti krizi, to je nutnost. Velmi pravděpodobně teda Galactic Contender, to je 2. Consecrated Worlds bych si vzal v případě, že jedno z Fallen Empire bude spirituální a budou mít posvěcený světy, protože já potřebuji Achievement Deus Vult, tam to vyžaduje mít 4 posvěcený světy, vy díky tomuhle perku můžete udělat maximálně 3 a ten 4. posvěcený svět získáte z toho Fallen Empire, když ho dobijete. No, takže to je potenciální 3. perk. 4. perk... Já jsem si říkal, že bychom mohli jít evoluční tady cestou Engineered Evolution, Evolution Mastery, takže to by nám přidalo nějaký genetický bodíky a mohli bychom se trošku upravit geneticky, takže to bylo 4. 5. a hotovo. Nic jiného, tady žádný Galactic Wonders, Arcology nebo Master Builders, to asi úplně na ty megastruktury moc nepůjdu. I když, počkejte, už jsme to dokoumali. Aha, Orbital Ring, ano, dokoumali. Můžeme postavit orbitální prsten. Počkej, kde jsi už tady? Prstencový, tady, kolem toho, kolem planety. To je nová zase, nová megastruktura v úzovkách. V tomhle peči. Nebo v DLCčku, já fakt nevím. Construction complete. A mám jenom jeden relik. Hele, můžeme využít ty reliky na Arcane Technology, to nám přidá research speed 10%. Krásný, děkuji. Tuhle planetu kolonizujeme už náhodou? Nekolonizujeme náhodou. Taky kolonizujte náhodou. Tady zastavím další hyperlay dálnici. Tak, ježišmarja, 51 kriminalita, no jasně, tady je úplně plná, a já tady mám i Psycorps. Oni to nezvládají. Já musím dát, ne martial law, antikriminální kampaň, to mi klesne o necelý, ok, kleslo to o tolik? Ok, dobrá, tak jo, to musím kontrolovat. Ty Psycorps jde stavět na každý planetě, kde máte aspoň 25 populace, protože to pak můžete postavit Planetary Capital a pak můžete postavit Psycorps, no. To se fakt hodí. A co dál? Habitation Module. Na tom orbitálním prstenci by měli jít stavit nějaký nový zajímavý věci. Takže uvidíme. Tady máme flotilu. Někdo nám zemřel. Envoy. Hele, my máme jeden volný envoy. Dáme ho sem. To nám zvedne trošku diplomatickou tíhu. Jenom trošičku. Tak. Tady máme hrozně vědců. To je vědecký svět. Tady by to chtěl pak další věci. Já už tady mám i Research Institute. Nemám ještě někde podobně. Great Whetstone. Next in the period of Android Board Description. To jsou korzáři. Na 10 let jsme získali ship fire rate plus 10%. No to je... tady má někdo...
Jo, tady někdo masakruje ty... Co to bylo? Améby. To nevím, jestli dopadne dobře pro vás. To nevím, jestli pro vás dopadne dobře, flotilko. Možná jo. O, piráti. Kde jsou piráti? Tady jsou piráti. Je, ty jsou daleko. Vyšleme novou flotilu. Nebo tu menší flotilu proti ním. Ještě by bylo fajn, kdyby ty hyperreleje šly nějakým způsobem třeba vylepšovat. A bylo... Jo, tak ameby to nedají. Ameby jsou mrtví. Kdyby šly vylepšovat nějakým způsobem, že by zabraňovali piráctví. Já mám Psy Jump Drive, který jsem získal od Shroudu. To vyzkoumáme už. A já o Shroudu a Shroud mě kontaktuje. Pojďme ho kontaktovat. A zvednutá síla zbraní, dej to tam. 20% ship weapons damage na 5 let. To jsou super věci. Tak tohle to můžeme zvednout, ale stojí to strašně minerálů a já je nemám. Au, Iltarové jdou na stroje. Kde jsou vůbec Iltarové? A vůbec nevím, kde kdo je, protože tady je tolik frakcí. Jak všichni začínají, spousta začínalo s vazalama. Tak to vytvořilo, který se odpojili. A ne, možná ani nevidím, tyjo. A nejenom, že by začínali i s vazalama, ale oni vytvářeli třeba ze sektorů vazaly. Ten počítač. A to pak dělalo docela bordel. Incoming transmission. Ve hře mi přišlo, nevím. Obchodní dohoda? Proč ne? Já jsem pro, já se nebráním žádné dohodě. A battleship. Cena a rychlost stavby. Paráda. Další výzkum. Hyper Shields. To je sice dlouhý, ale nic lepšího tady není, takže jdeme na to. Tak. Potřebuju, kde mám minerální. Tady to máme postavený. Tady potřebuju nějaký populace. Já mám minerální habitaty hlavně. Ano, tady. A tady bych mohl postavit výborně tohle, kde to máme. Mineral petrification plants. Jo, a tam by měla být, jasně, tam jsou nějaký trosky. Takže flotila zpátky. Ideálně chcete mít ty tu vaši síť, tu vaši říši protkanou těma hyperrelayema. Nebo minimálně, já si říkám, že je dobrý to mít k těm okrajovým systémům, abyste se tam rychle pak dostali, když se třeba chcete bránit, jo. To znamená, já kdybych chtěl plout odsud sem a bránit to tady, no tak ty bláho, jak dlouho by mi to trvalo normálně, ale když by tam bude ten hyperrelay, tak to bude dost rychlý. Jo, no, Shroud mi posílá nějaký divience, takže minus 50% ethics attraction na 10 let. To je nevýhoda Shroudu, že občas se vám můžou takhle vykazovat tyhle nepříjemnosti, ale to nevadí, já to můžu třeba nahradit pomocí, tady by mělo být... Já bych půjdu dát recycling campaign. To mi pomůže se spotřebným zbožím. Je to tady, nebo to až v Ambitions? To je asi až v Ambitions. Plus Governing Ethics Attraction. Já mám Spiritualized Ethics Attraction zapnutý, no ale dobrý, to necháme být. Já myslím, že my se neodloučíme od našeho spiritualismu. Navíc naše frakce, já mám jenom dvě frakce, které jsou velmi spokojené, takže to je taky pohodička. No, to je výhoda toho, když si udržujete Ethics Attraction v plusu.
Takže my teďka v podstatě jenom udržujeme tady stálou, nebo zvyšujeme ekonomiku, budu se snažit stavět tady nějaký nový platformy, 16 800, to není úplně špatný. Our ships have been improved. Tak, máme tady nějaký lodě, máme 40 000 flotilů, což jako taky asi úplně porovnání s ostatníma marný, když to srovnáme takhle, tak jako největšíma protivníkama jsou... to je Fallen Empire, Holy Guardians! Jsou to spiritualisti! Yes! To znamená, že budou mít posvěcené světy, to znamená, že mám šanci na Achievement Deus Vult. Ok, když je porazím. A my mají s náma lepší vztahy, protože jsme taky spiritualisti. To by, já úplně přesně nevím, jak to funguje, ale mělo by to být tak, že oni mají posvěcený světy. Co jsou tyhle nsti? A já tam nevidím nic, že jo, to je, bych musel být blíž. To je dobrý, to aspoň něco, jsou tady, ok, aspoň něco nám hraje do karet, tenhle průchod hrou. Jednak, jak jsme na tom s bodama, asi blbě co, 6. no, jsme padli zase. Myslím, já jsem odhalil tyhle cty, no, ok. Jo, nema. Nevím, k čemu jsou ty nemy. Čemu vyloženě slouží. No. Tak jo, co tady postavíme ještě? Já bych mohl povýšit ale nějaký ty planety, totiž asi pár. Uvidím, jak to zamává Empire Size, protože mi zdražují technologie trošku. Mně to teda stojí hodně toho, hodně Unity, no a tak to už necháme být. To bude opět, no, ono to moc není, ale lepší než asi drátem do voka. To Unity chcete mít fakt na velkým, jako velký příjem Unity chcete mít. To opravdu chce. Potřebujeme další minerály. To je Factory World. Já nechci Factory World. Možná to dáme Mining World. Mining District Build Speed, Miner and Structure. Jo, dáme Mining World. Industrial to by šlo. Forge World, proč ne? A tady ještě nevíme. Mining Station, jasně. Tady to ještě je to Mining Station, dobrý. To můžeme dokonce upgradeovat, ale tady jsou nezaměstnaný mineři, tak to je v pohodě asi. Norgon Prime, tam můžeme upgradeovat výborně na Planetary Capital a pak tam postavíme Psycorps. Psycorps. Ještě bych chtěl udělat víc těch, víc výzkumných světů. Výzkum teďka stagnuje trošku. Takže komunita, jo, se zvolila galaktická, ok. My jsme 6,1, jsme povýšili lehce po zádu. No už je dobrá tedy, takže taková je situace tady v našem v naší zedariánské teokracii. Zatím se držíme, s nikým neválčíme, ono překvapivě s nikým neválčit je poměrně jednoduchý ve Stellaris. A... zvyšujeme své síly, počty, flotily. Já můžu postavit další bitevní loď, krásný. Neutronovou. Tak. Populace musí růst, to je potřeba. To je zásadní. Čeho potřebujeme strašně Unity. Výzkum je extrémně důležitý a teďka navyšovat produkci alloys. Jídlo ani nepotřebujeme, to si můžeme dovolit kupovat. A... spotřební zboží já rád držím tak nějak na nule, asi i když jakož to výzkum, že jo, ho využívá naše chrámy ho využívají, spousta věcí ho využívá, takže to je potřeba taky udržovat ve slušných jako hodnotách. Tak, Galaktický koncil byl zvolen, bohužel tam jsme těsně pod. No, ty navýšili zase nějak extrémně ty kelzení, okej. Okay. Ale držím se překvapivě docela vysoko. To mě až šokuje. No, z tohohle videa je to všechno, já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Stellaris a z nového DLC Overlord a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.